Pro distribuci CGCAMu jsme se rozhodli na základě jednoduchosti ovládání, profesionálních výsledků a trvalé licence. Snažíme se cílit nejen na výslednou efektivitu, ale také na radost práce u koncových uživatelů. Otevírá nám dveře u zákazníků, kteří mají vysoké nároky v oblasti 3osého, indexovaného a 5osého obrábění. Heidenhain je v Česku nejrozšířenějším řídícím systémem u CNC obráběcích center. S firmou 1C Pro úzce spolupracujeme na poli obrábění, tedy nutného propojení CAM systému s víceosými CNC stroji.